Chytrá sezónka, co to vlastně znamená? To znamená, že už teď si můžete předplatit celoroční permici do Špindlu za 1490 Kč a ještě teď v dubnu 14 dní lyžovat. Pak na podzim doplatíte 4,5 tisíce a o celou nadcházející sezónu máte ve Špindlu vystaráno. Už jenom lyžujete a to se vyplatí.